Můžem. Čau, Míra Skála, tohle je kvalifikace na Czech Beast Challenge 2. Mám ten metr, já se tím směřím to. Osa 20 kg, závaží 5 kg, kdy 15 kg. To samé na druhé straně. 10 kg kotouč, 5 kg, 5 kg. Samé na druhé straně. To bude vidět. No. Já se teda nezaostřil ten metr, no. Hele, fakt s tím moc nemrdejte, ono to jinak spadne. Nebejte s tím moc, jo? Hele, už to nepoužijte, tak to nepoužijte, tak to nepoužijte, tak to nepoužijte, tak to nepoužijte. Přece se, jo? Nejsi moc dobrý. Už časem jdu, jo? Na 13 minut. Čiže, jak nastavím? 14. 14 minut, takže nastavím. To nemůže spadnout, ne? Spíš tady ještě něčím to... Tak za 5 vteřin, jo? 4, 3, 2, 1, teď! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Deset a půl minuty necelý.
Obce to hodně skutí, pojď. Taky max, max, max. Minut 10 sekund. Osm minut. Cože? Když se tu kameru dostal, všimu, zatím jo. Tři, to je ono, pojď. Výbušlo se zapomínejte, nohama, nohy používat. Tak. Ano. A ještě jeden. A pojď. Tak. Pomalu pak. Pomalu pak začneme obrhat schody pomalu. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm, devět, deset, pojď, pojď, jedenáct, dvanáct, třináct, narovnáme se, třináct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, 19, 20, asi tyčku dělal vrstku, jo? 21, a. 22, 5,5 minuty, 23, pojď, pojď, 24, 25, 26, 27, pojď, pojď, 28, Ale nebudu na to začínat. Ne, to jsem mohl hodit.
4 a půl minuty. Čau, měj se. Čtyři a půl. Já jsem nešel. Víš to? Já vím, já se to zkouším. Jo, dobrý. Takže mě přes nejde jako ta... Jako se ta rychlost. Taky nemám v tom rychlost na nic. Tři deset. Pojď Míro, dva, dělej. Dvě 45. Jeden, pojď Míro. Pojď, dávej. Patnáct. Raz. Dva. Pojď. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Dvě minuty. Sedm. Osm. Devět. Deset. 10. 25. 26. Pojď. 27. 28. Minuta. 29. 30. 20. 31. 32. 33. 34. Pojď to dokončíš. 35. 36. 40 vteřin. 37, 38, 39, 40, 30 sekund. Pojď, dělej, dělej. Pojď. 1, 2, 3, 4, 20 sekund. 5, 6, 15, 7, 8, 10. Pojď, dělej. 9, poslední. 5 sekund. 10, dobrý. 3, 2, ještě to zadní, dělej. Tam se musel přichodit 40 kg. To si tam nahodil.